Pánové, vítejte u nového videa. Tady je Daník a dneska tady jdeme hrát další hru a dnes, když tady byl můj táta, tak jsme s tím hráli a teď jdu znova hrát. A dneska tady jdu zabíjet. A teďko mě sice zabil, ale někdy to umím i líp. Teď jdu hrát líp. A pomstit jste jich. Si dáš meč, kolikou si dáš léčení, jo? Až budeš mít málo zdraví, tak dáš pravý tlačítko, tím se budeš léčit. Tak. Jakým mečem? Pravý tlačítko, leď se, pravý tlačítko. Podržet ho musíš. To ještě jednou. Jednička. Jednička je meč. A 4 je léčení. Tak. A pojď na to. Leď se! Musíme ještě druhou taktiku, jo? Teď bych si vzal ten oheň. Tak. Ty máš luk a zkus ho z dálky. Levým tlačítkem. Pěkně, ještě jedno. Než sem přijde. Pěkně. Je. Super. Tak, a jdi do něj, mečem. Léčit. A taktika dobrá. No, nech ten luk a ty máš za sebou, otoč se, ať diváci vidí, máš za sebou lídy. Jo, ta ti pomůže, tak nech bojovat jí. Takhle do něj střel. Takhle do něj. Takhle. Aha, střel do něj. Takhle. Dobrý, zásah. Aby zpátky. To ještě, dobrý, aby zpátky, nebojovat lídy. A koukej. Pomoc jí, střílej povzdálí. Na toho horního teďko, na toho horního. Super. Teďko krásně můžeš do něho střelit. Lidie se uhla. A léč, pravým. A zdrhej někam, Furt se léč a furt zdrhej. Tak, dávám meč a jdi na ně. Léčit a zdrhat. Dobrý. Dobrý, super. A lidi, dneska už jsem ho porazil. Jdu se ještě vyhýlovat. Ty nemáš manu, jo? Když ti dojde, tak se už nemůžeš léčit. Léčení spotřebovává manu. A to už bude stačit. Další kolo. Takže jdeme do dalšího levelu, lidi. Léčit a zdrhat.
Zas tam lidi. Já vím. To ti pomáhá. Jak si zabít toho goblina? Dobrý. Léčit, aby za lidi. Léčit, aby za lidi. Super. Zadu, Dobře. Ještě máš... Ano, dobrý. Paráda. Co tu je? Další nepřítel před tebou. 2. Tečky. Doleva se otoč, doleva se otoč, doleva. Jo, tady máš tečky, to jsou nepřátelé. Ty ví po tobě. Dobrý, dáváte ho pěkně a je po něm. Léčit. Léčit, léčit. Aha. Zas ne moc, jo, bo teď se, ať víš, kde jsou, ať potom lidi. Bych potřeboval luk, abych na něj Dáš meče. tak. Ale ze schodu ještě má takové ruky. On má oči. A Lidie mu je vybloukla. Takže jdem. Co další? Jsou dveře. Ode mi káže, takhle nastavíš ten klíč a pak Ačkem nebo Dčkem otáčí zámkem. No, nastavit lepší pozici. Než? To jde? Musím udělat, jo? Hle. To dělá. Takhle nastavíš. Tak to je moc těžký, hle. Protože to zámku mistr, ten nedělej. Se jdeme kvůli někam jinam. Tam nahoru do těch dveří. No tamhle. Nějaký ohýnek. To je rybička, tady si někdo dal rybičku a s vajíčkama. Někdo si tady chtěl udělat omeletu z vajíček. A teď na to není čas. Potřebuješ klíč. Je pak bude klíček. Zkus jít tam, jak jsi zabil toho přízraka. Ten jak byl ledovej, tady dole doprava. Zkus. Tak, tady nemá klíč. Najít další mrtvolu. Hello. Ten tu takhle leží. Co Taky nemá klíč. Další mrtvolu. Podle mě ten přízrak. Kde byl ten přízrak, jak kouzlil to modré světlo? To je on možná, viď? Taky nemá klíč. Ne, to byl tamten. Máš? Tenhle to byl. Myslím, že tenhle to byl. Co jsi udělal? Na co jsi máčknul? Já Na co jsi máčknul? nevím. No, že jsi takhle pomalej. Na něco si máčknul. Nevzal si nějaký věci? To víš, že jo, seš přetížený. Když jsi tam něco vzal, tak něco vyhodíme. Abych vyhodil ten. No, neměl jsi to brát. Proč vyhodíme luk? Proč vyhazujeme luk? Tady někde by měl prostě být klíč, který my nemáme. Tak jo, tak nevím jak dál. Ukončíme? Asi ne. Ale zkusím někde najít. Tak zkus najít. Ale počkat. Když tady je takováhle formička. To zdál? Přetížený a nemůžeš běhat. Tak to něco musíme... Tak to zase něco vyhodil.
vyhodíme. To je těžký. Tohle. Štít. Jít. Ještě furt si přetížený. Půl ohnivých střel. No, tohle. Ještě furt si přetížený. Klíč. Tak. A už nic neber, prosím. Mhm. Tenhle klíč najdi. A v těch vázách. Tak to se jen tak nerozbije. Je tam to. Na to bude. Já myslím, že je někde schovaný v nějaký bedně. Ten taky si vem, aby to bylo zábavné pro toho diváka, jo? Ale to pro něj moc zábavný není. Koukneme se tu. Týma jsem šel už, jo? Týma jsem taky šel, že jo? No nevím. Ty jsi možná přišel, ne? Víš? Jdem. Tady zkus. Nejsou to ty dveře, jak jsme museli to vypáčit. Jo, to jsou ty, jak... Jasně. Ještě nešli. To neber, jo? To je za lampu. Peči. Peči. Pěkně. Dobrý. Kudyma půjdeme? Když tudyma jsme vyšli. Tady bylo tohle. Tak to může být někde tady. Tady to není. Jdeme pozhled. Tady taky ne. A když tady není žádná Další. další. Půjde dozadu, tady, tak doleva ještě. Tam. Prava. Tady na to. To je jenom nějaká sede. A tady koukneme.
No, já jsem tady něco našel a já to chci potřelit. Já myslím, že to k čemu slouží. Jdeš. Tak je. Čemu to bude? To můžeme něčím zastavit. A to můžeme něčím zastavit, já nevím čím. A to můžete vzít obě dvě ohnivý v ruce. Veselínko, už nejde. Ona nejde. Tak se znova vrátíme. Já jsem už takže budeme. To nevíš, kde to bude? Já sám nevím. Nevíš, kde to je. Já se zkusím vrátit na začátek. Tam něco neuvidím. Ještě tak se vrátím zpátky. To je nějaký brnění, nebo co to je? Nějaký věc, který shodíme. Aby tady viděli, že ten salak někdo bude. Chceme kouknout. A nejsilnější kůle, kterou dokážu. Nejde to. Musím jině lépe. Jaký tlačítka ještě můžu používat? Jaký ještě můžu používat třeba 9? Já tam chci mít něco. 1 až 6. 1 až. Kuchníka mám za element. Jdu já znovu na 3. A kdy pak někdo bude? Tak se jdeme kouknout. Tamhle jsem už nic neviděl. Tady musíme pozvat. Tady ještě bude. Nějaký krev. Tak. Musím nějak zaseknout.
Protože to nejde. Trojka. Tak naschle lidi a bude další video až zítra, jo? Tak zatím naschle.